Téma ochrany přírody je stále aktuálním tématem a aktuálním tématem vlastně už mnoho desítek let. Například Tomáš Cajthaml se ochraně přírody věnuje už 25 let a za kterých prošla naše příroda viditelnou proměnou. I přesto to, co nám dnes škodí nejvíce, zůstává našim očím skryto. První fáze byla to, že vlastně po revoluci jsme si odstranili všechny takové ty zásadní ekologicky viditelné problémy. To znamená čoudící elektrárny, modro-fialovo-růžové řeky, mrtvé řeky, odlesněné národní parky a podobně. Pak v 90. letech se hodně napravovaly takzvané ekologické škody ještě, které vlastně na těch pozemcích a v těch firmách byly. Ale v podstatě jsme přistoupili na vlnu toho jako rozvinutého světa, kdy dneska máme řadu neviditelných problémů, kdy si kontaminujeme vlastně prostředí látkami, o kterých nevíme, že tam jsou většinou ve velmi nízkých koncentracích, ale je jich tam hodně. Nejhorší skupinou látek jsou podle Tomáše Cajthamla perfluorované uhlovodíky, odpuzují vodu i oleje. Proto jsou ideální impregnací, která bohužel nachází široké uplatnění. Co je úplně základní, kde se jaksi objevily, tak to je při výrobě teflonu. A od 50. let vlastně tím plníme planetu. To jsou látky, které jsou toxické, šíří se napříč planetou. Najdete je v krvi každého člověka, najdete je téměř v každé vodě, v každé půdě. A týká se to i České republiky. Máme mnoho řek, které u nás pramení, po různu protékají krajinou a přitom sbírají důkazy o naší odpovědnosti vůči přírodě i vůči sobě samým. A právě po těchto stopách pátral tým Tomáše Cajthamla v jednom ze svých výzkumů. Sledovali jsme kontaminaci Vltava-Labe, to znamená od Lipná do Hřenska. Použili jsme proto ryby, takže jsme analyzovali vlastně maso z ryb, to, co lidi jí. Zjistili jsme, že ty koncentrace bohužel jsou ještě i docela vysoké, extrémní dokonce. A my máme doporučený limit, který je založený opravdu na vědeckých výsledcích Evropské agentury pro bezpečnost potravin, podle kterého prostě by člověk neměl sníst než 300 nanogramů těchto látek za týden. Takzvaný doporučený maximální týdenní příjem. No a ukázalo se, že průměrná ryba z Vltavy v podstatě toto splňuje na několika málo desítkách gramů. A v Ústí nad Labem už je to asi až 1 až 5 gramů masa, ryby, abyste ty látky už nikde ten týden nepotkali. Což se vám ale rozhodně nepovede, protože se vyskytují úplně ve všem. Podle tohoto výzkumu soudě bude asi lepší se rybám z řek raději úplně vyhnout. Těžko se mi na to odpovídá, ale jako často bych je nejet. O něco lepší situace by mohla být u ryb z rybníků, tedy alespoň z některých. Na rybnících nevím, že by ten systematicky někdo takový výzkum udělal. Co si myslím, že tam budou velké rozdíly, protože prostě ty rybníky se vyskytují v různých místech. Ty, které se budou vyskytovat poblíž nějaké industriální zóny zejména, tak tam ty koncentrace budou vyšší. V mořích a oceánech jsou koncentrace těchto nebezpečných látek o poznání nižší. I tady ale platí jednoduché pravidlo. Čím dále od pobřeží chytáte, tím méně kontaminovanou rybu jíte. Dál od pobřeží budou na tom líp určitě, protože ty látky se neředí. Oceány jsou jako proměřené, všude se to našlo, najde se to ve všech organismech v podstatě téměř, ale ty koncentrace extrémně klesají, o několik řádů třeba. To, co my jsme našli v těch českých rybách, bylo opravdu hodně.